Ahoj, já jsem Standa Dostál. Ahoj, já jsem Robo Matějov. A jdeme si zahrát tady tic-tac-toe. A našou úlohou je zoradit do jednej linie tri kužele jednej barvy a víťaz bere dneska kafe a dortík. Útratu v kavárně jsme zasadili, takže ideme na toho. Další příprav a pojď! Ježišmarja! Ty p***ina! Já už to mám, Robo! Takže odpoledne mám běhání. Pojď! Ty vole, Robo. Na spoledne nejdu. Já trošku tahá ten zaďák z rána, ty vole. Slibný začátek, jako slibný, ale s menším přívalem kyslíku, víš, že ta hlava trošku jako... Pojďme. Musíme nějak si dělat odpoledne. A pojď! Kurde! Je to doma! Dám si velké kafe dneska, velké. Dík. A rychlejší jste mi dát nemohli, jako. Super.